mládeži. Já vás moc zdravím. Minule jsme si povídali o tom, že to nejdůležitější na tom novém životě, který nám Pán Ježíš Kristus dává, je vlastně vztah. Nic jiného. Není tam rozhodující hromada peněz, kterou máme, nebo kterou třeba chceme mít, nebo auto, kterým jezdíme, nebo jak jsme úspěšní a slavní, kolik toho víme a kolik toho umíme, byť jsou to věci velice dobré. To nejdůležitější je prostě vztah. A ta první věc je vztah k Pánu Bohu a ta druhá věc je vztah k lidem. No a já bych dnes rád pokročil o kousek dál. Když tedy máme vztah k Bohu, tak ten vztah se utváří tím, že spolu mluvíme. Vztah je vlastně taková neustálá komunikace. A to, že nějak spolu mluvíme, že spolu nějak jsme, že spolu zažíváme různé věci, které pak spolu probíráme, nebo mluvíme o věcech, které jsou před námi, jak to zabíráme, říkáme, jestli se toho bojíme, nebo jestli z toho máme radost, těšíme se na to a podobně. A proto si čteme Bibli, proto se modlíme, tím utváříme a zušlechtujeme ten náš vztah. No a když žijeme s Pánem Bohem, tak také můžeme slyšet, co on nám říká pro ten náš život. A Pán Bůh, když nám dává život, tak on ho chce, abychom ho opravdu žili, abychom ho žili naplno. Jak už řekl Pán Ježíš, že on přišel, abychom měli život a měli ho hojnosti. Opravdu chce, abychom ten náš život žili jaksi naplno, abychom ho žili v té hojnosti, v tom rozměru, který on pro nás připravil. A je zajímavé, že prostě Pán Bůh nám to nedal rovnou na začátku, rovnou vstoupíme do tohohle života, ale že třeba do tohohle života postupně vstupovat, vrůstat, rozkrývat, objevovat. Podobně třeba jako rozbalujete dárek, na který se těšíte. Jako příklad nám slouží izraelský lid, který putoval do zaslíbené země. A když tam potom doputoval, tak v podstatě tu zaslíbenou zemi si musel dobít. Jo, nespadla mu celá do klína, ale postupně ji musel získat. Postupně ji musel obsadit, postupně si tam prostě musel najít místo. A stejně tak je to i s naším životem. Pán Bůh pro nás připravuje úžasné věci, tak jako to sliboval Izraeli, že mu připravuje krásnou zem. Ale na druhou stranu nechal ten Izrael tu zemi dobývat, takže i nás nechává, abychom ten úžasný dárek toho našeho života rozbalovali, abychom ho objevovali, abychom postupně zjišťovali, jak je. A k tomu nás Pán Bůh povolává. Pán Ježíš říká ve svém kázání nahoře, je to o soli, že sůl, solí země jsou ti, kteří to slovo nejenom si slyší, ale také podle něho jednají. Ti jsou také tím světlem a ty jsou těmi, kteří opravdu dělají to, co mají dělat. Takže je třeba nejenom to slovo slyšet, ale také něco dělat. Není jenom třeba vědět, že Pán Bůh nás prostě povolává nějaké věci k tomu, abychom objevovali náš život, ale také se do toho vrhnout. No a tak já vás chci pozbudit, možná už po několikáté, abyste opravdu objevovali ten život, který vám Pán Bůh dal. To objevování prostě je v tom, že zkoušíte. Že zkoušíte různé věci. A já to někdy také říkám, že objevujeme svoje povolání, to, k čemu nás Pán Bůh prostě povolal, v čem jsme dobří. Protože ne všichni budeme umět všechno, ne všichni budeme šikovní na všechno. Každý z nás má nějakou oblast ve svém životě, která je prostě pro něj. A poznáme to podle toho, že se nám v té oblasti daří, že ostatní nám říkají, jo, tady v tom si dobrý, nebo nás prosí o pomoc tady v té oblasti, nebo říkají, pojď, tady v tom jsi dobrý, předveď nám to, nebo sdílej to s náma. A tak to je takový poznávací znak, to, v čem si můžeme růst. Někdo řekl, že tady u nás v Čechách jsme spíše soustředěni na to, co neumíme, co nezvládáme. No, na to se soustředíme a tam musíme potom vrhnout veškerou svou sílu, abychom ty svoje nedostatky jako nějak dohnali. Na rozdíl od toho třeba v jiných zemích se soustředí na to, co ten člověk umí, v čem je dobrý. A toho člověka pak vedou, aby to rozvíjel. Já myslím, že potřeba obojí. Ale možná tady u nás, v té české zemi, je potřeba, abychom trošku zdůrazňovali to, abychom dělali to, co nás opravdu baví, to, v čem jsme dobří, v čem rosteme,
abychom tomu věnovali dostatek času, abychom to mohli rozvinout, abychom opravdu do toho mohli vstoupit naplno, aby se to mohlo stát naplno součástí našich životů. A to je něco, z čeho pak má Pán Bůh radost, protože vidí, že ten dárek, který jsme od ní dostali, jsme opravdu použili, využíváme, že v něm jsme, že v něm rosteme. A každý takový dárek je něco, čím můžeme obdarovat i někoho druhého, že potom skrze to mohou přijímat dobré věci v životě i druzí lidé, kteří jsou okolo nás. Samozřejmě se někdy pleteme, někdy přijdou chyby, jo, někdy zkoušíme, myslíme si, že v něčem jsme dobří, ale není to tak. To tak prostě je, to je součást té cesty a i někdy ten negativní poznatek, tudy ne, je velice dobrý, protože víme, že už nemusíme marnit cíly a naši energii a jít tímhle směrem, ale že máme napřít cíly někam jinam. Tak vám přeji i pro dnešní den, abyste se pokročili o kousek dál v vyvolání toho, čemu vás vám povolal, v čem jste dobří a věřím, že se vám to podaří. Že uděláte dneska zase další krok dopředu v objevování života, tím v budování Božího království. Pán Bůh vás provázejí.